Ahoj, já vás tam došel, dneska to bude zase, protože já pořád říkám zase. Úplně pořád to říkám a já nevím proč. Prostě dneska to bude nová série ze hry Raft. Viděl jsem kousek videa, říkám to jakoby naštvaně, protože už jsem to jednou točil. Jo, ale natočil jsem naštěstí jenom chvilku, takže jsem si něco na to, ale už vím jako nějaký trochu, jak se to ovládá, takže aspoň to. A teďka jsem si to stáhnul, takže no, znamená to, já jsem totiž hnedka umřel tam, víte. Takže, no, teďka to, teda Creating Game, dám si Lex Raft a Create. Čekal jsem a máme to, takže trochu jsem to hrál teda ještě, protože jsem to teda už natáčel, akorát že to video jsem nevydal, už jsem ho smazal, protože prostě ne, tohle to nebudu vydávat, jak jsem hnedka za chvilku umřel, takže omlouvám se, ale ne. Tam máme žraloka a tady bych měl plot nějaký věci, takže ano. Já už jsem tam trochu teda naučil, takže malinko teda a umřel jsem mimochodem na žízeň, takže já absolutně nevím, jak se dělá voda, to mi můžete napsat do komentářů, jestli to teda v tomhle díle nezjistím. A doufám, že zase neumřu na hlad. Měli jsme tady už nějaké ty věci a tady nám žralok ze začátku to kousl tady to dřevo, to prostě jedno z nich. Já jsem byl bez dřeva, jako bez tohohle, bez té podlahy zabitý, ale už teda vím tady, že crafting nějaký, tady nějaký věc další, jo, takže my se vycraftíme tak, ne, pak se vycraftíme hammer, které na to, aby jsme mohli stavět. A jo. Tady je suk, který dává, jak jsem si všiml, hodně věcí, ano. Takže fakt super. A tady jsou 3 různé druhy. Všechno. Nebo já nevím, jestli všechny, jestli to budou jiné věci, ale takže se to tady nějak pochytáme a doufám, že zase nemůžu na řízení, doufám, že nějak zjistím, jak se dělá voda. Já už jsem to vlastně zjistil, tady někdo to, tady. A tady se to prostě vaří. A tady je očividně miska, kterou můžeme vydat a to je na to, aby jsme se tady nabírali asi vodu a pak to ohřáli, takže jestli to chápu teda dobře. Teďka se teda vyrobíme to kladivo, craft a aha, co se lek. Moje, všechno moje, je to něco. Jo, to už nedohodím, takže bohužel. To teďka docela potřebuju, to je to, co tady právě a já to hážu strašně málo, já nevím proč, já mám pocit, že to je prostě hodně a vlastně je to málo. A ještě jsem neskoušel jít pořád do vody, budeme ho teďka právě hodně dříví. Tam hodně moc, nebo vlastně 3. Další, nic. Tady další, no. Ty ještě. Tak, krása. Jo, že tady je. Krása. Aha, tak tohle není krása. Hej, pojď sem. Pojď. Ne, počkat. Já to chci. Já to chci všechno. Ne. Já hážu tak strašně málo. OK. Třeba nám teďka můžeme, můžeme, protože nemáme toto. Se vykraftíme tady několikrát.
Tak, tady to se sebereme. Krása. Já jsem se kolekl. Ne, nejdeš mi Ne, kámo. Tohle to se mi právě předtím stalo. A počkat, to vlastně nevadí. Můžu? Nemůžu. Mě to ukousně, no. Ne. Asi postavit zpátky. Ještě větší. Tak. Krása. Ještě se neskoušeli do vody, se chtěl říct. A já se docela bojím, nedá se to tady nějak saveovat. Asi ne. Sakra, já tam radši nebudu skákat, jo? Hele. Nebudu. Já si tak strašně moc vědět, co se stane. A ne, já to nebudu dělat, samozřejmě. Nic nebudu dejít. Pojď sem. Sakra, krása. To je krása, pojď sem. Krása. Ještě říkám pořádka. Pojď. Cože? Ono to tam... Ne. Pojď sem. Jo, aspoň ty dvě. To asi už nechytnu, co? Jo, jedno. Krása. Ne, já mám zase tu žízeň. Ne, please, no. Ne. Rychle, craft. A tady. Jedno lano potřebuji. Prosím, neumírej. Ne, prosím, neumírej. To mám. Prosím. Tady třeba, já nevím. Prosím. Nějak, ohřej to. Mám to, počkat. Ohřej. Ne, já to nestihnu. Please, prosím. Dělej, já tě zabiju, jestli to nedáš. Prosím. Uvař se, rychle. Už to je? Není? Dělej. Prosím. Jo. Prosím. Napiš se. Jo. A další. Dělej. Pojď. Teďka jsme tomu hodně unikli. Nebo teda doufám, jestli to zakřiknout. Proč jsem to chtěla tak hodně? Já už mám zase řízem takhle. Nekašle v otravní. Já nemám, Tak. Co? Tohle to v inventáři. Sakra. Tak, ani nevím, co to je, ale to vypít, tak. Mohli bychom rovnou postavit další, no. A nebo taky ne. Zase musíme teďka najít hodně těchto věciček. To něco, jak se tomu říká, zapomněl jsem to. Počkáme se na tohle, musíme takticky Tamhle jde i barel, to je super, těším se na něj. A takhle se sebra krásně bude třeba. A tady je další. A tady to, co právě pluje, chci. A tady to taky. A ten, co chci, taky. Jo, díky, že jste mi ho dali a jo, potřebuji ještě nějaký, mám pocit, takže co ještě mám tady? Nějaký naberma? Ne, já jsem zase můžu už to, ano, můžu. Ne, ty hajzle, počkat, já nemůžu dát bečko, ne, dělej, přitáhni to. Tak, a jenom nějakou bramboru. Počkat, co to vypít. Tak. My to zase, ty ho tak nesnáším.
Jo, potřebuji ještě jedno tady to, něco, sakra, já za chvilku spadnu, to rychle musím, ne, pojďte, tak, práce, pojďte, a tady to si taky vezmu, postavení, jsem taktický, hahaha, teďka jsem si budu hodně věcí. A tam je další sud. OK, to jsem nechtěl. Pojď, yes. A to se dá další brambora, takže to jsem rád. A to je úplně super. Já se jdu zase napít. Tak, a můžeme tady udělat další rovnou. Tak, uděláme další toto. Tak. A to máme. Takže tady dáme další. Jo, vlastně kliknutím, že jo. Takhle, že jo. To máme tady, takhle. Jo, super. Takže... teďka... Co uděláme? Jo, tady si dáme hammer hlavně. Tady si dáme toto, protože se to dá krásně, jak se to dává. Jo, vlastně se takhle a takhle. A tady to sněm, tady vypiju. A jo, super, mám další vody. Takže teďka potřebuju... Hele, něco potřebuju, počkat. Tamhle. Tohle všechno je prostě... Říkám, že všechno je moje. Pojď sem. Ne. Jo, už. Dobrý, já už jsem psal jako, že umřu. Ale nevím, co se stane. A já budu to zkoušet. Pojď sem. Nic se neklepu. Počkat. Když to to místo v inventáři, že se to dává hodně blbě. No jasně, no, on se to pořád dává do toho inventáře, když tam mám místo. No, jak jinak. Takže to mi hodně štve, no. To zase tak museli. Teďka si můžu udělat lana. Hodně lan, tak a... Co se tady co dělá? Počkej, já se jenom rychle kouknu. Ale nic jiného se nedělá z tohohle, takže tohoto můžeme prostě vypotřebovat vždycky na ty lona, jo? Tak na ten pro jeden. Já jsem si všiml, ale no nic, takže si takhle nějak. Tohle bych mohl vykraftit a mohl bych vykraftit spír. To potřebuju, dřevo mám, toto mám a toto ještě. Můžu rovnou vypařit, hele. Protože mám docela hlad, hele, jako. Docela dost velké. A já mám tady ty brambory, ne? A počkat, já to budu vypařit. To potřebuju rovnou. Pojď. To je moje. Jo, počkat. Moje. Jo, OK, super. Pojďte. Dříví. Tak, proč mu říkat dříví? Proč máme tak speciálně? Ale jo, OK. Ne. Ty, hajzla, můžu? Můžu! Pojď, já tě zabiju. Ne, pojď sem. Kde seš? Pojď sem, já tě chci zabít. Pojď sem. Jde to vůbec? Pojď. Kde seš, sraba? Počkat. Já jsem si jenom tu dobu už? A jo, vlastně. A já myslím, že mám v ruce ten had. Ano, to se mi poplekem jde. Tady to se beru. Tak jsem si dal hodně zase věcí. Pojď sem. Tak. Jo, počkat. Tak. Mám.
tam myslíš, tak pojď. Pojď na boj. Srabe, můžu to házet? Nemůžu se. Aby se stejně trefil. Možná lepší, že nemůžu nic házet. Nebo teda, že nemůžu takhle házet. Protože aby se někdy netrefil. Jo, pořád netrefil. OK. Sebral jsem. Jo, sebral jsem. Pojď, zatáhni to dolů. Zatáhni to. Oh yes. Oh yes, pojď. Oh, pojď se. Hlavně tohle, chci. Pojď, seber toto a... Co? Mě neumíš než... Aha, no tak tam mě něco uteklo. Oh! A tohle taky. Ne, já nechci umřít. Hladě. Teda hladě. Ham. Neměl bych se to uvařit? Aha. Není tady... Tady to bude určitě. Cooking station. Ne. Možná tady to je ono. Teď to zkusíme, můžeme to i vykraftit, takže super. A dáme to tady hnedka vedle toho. A tady mi to ne. To mi neuteklo nic, vole. Nebo teda uteklo, ale ne tohle. Oh, pojďte sem! Oh, krása. Ham. Teda pí, co? Ne, jak se říká, jako, že to. Špion. Hej, co? Co to? Já to můžu vyhat. Aha, ok, super. A tady zkusím dát tady. Kdybych nějaký počkat, já mám to brambory, můžu tam dát. Můžu, krása. Tak rovnou udělám další. Ano, můžu, super. A takhle vedle toho. Tak a dám tam další bramboru. Tak, když bych tam měl spíš dávat. Víte co, tu rybu, ale jako proč ne? Si všechno seberem, teda doufám, že všechno. Pojď sem, tak. Aha, já jsem totiž tady viděl, že tady plave dřevo, ale to se mi jenom zdálo. O, pojď. Hej, co? Když se nechytlo. Pojďte, ne, pojď sem. To chci. Oba dva vlastně. Hele, všechno už mám hotový. Takže já se napiju i což je super. Rovnou tady dám kuk. Tady ty dvě brambory. A tady to naplním. Počkat, vypiju to první. Naplním. Pořád takhle. Dám vařit. Jdu se sníst to hlavně, protože mám hodně velký hlad. Očividně a moc se teda nedává, takže si jdu vylovit nějakou tu rybu a mě prošly věci. Nebojte, nemám vyplý mikrofon, jenom jsem si toho nevšiml, že jsem stichla, protože já nevím, já jsem ho chtěl zabít, ale kolik ještě vydrží? To mi dejte, jo, počkej, to ještě s ním. Ham. A se s tím nemůžu to, co? Hej. Jo, dobrý, už mám. Ne, pojď sem, jo. Hej, seber to. Ne. Kam se to vylezlo? Ach jo. Oha, mě už bere, jo. Pojď sem. Ne, pojď sem. Ne. Jo, tak, krasa. Tak pojďte rybičky a rybičky. Rybáři jedou. A kuk. Krasa, jde to. Tady se napijem. A zase naplníme a zase máme vařit. A tady jo, dáme se hlavně do ruky to do spíru.
tady si dáme Ember, tak a já tu tolik, no tak to si udělám tady hodně, tady těch row, těch, jak se zase jmenuje česky, těch lan. Hej, já se tady sebr. Počkej, tam je, no tam bylo jako hodně věcí. Pojďte sem. Tak a já bych teoreticky mohl asi očividně jako trochu zvětšit, co? A mohl bych se co vyprochtit novýho. Takže X. Teďka se bude potřebovat, protože nemáme to máme. Tady na další. 6, teďka nepotřebujeme. Nebo možná. Nevím, teďka asi nám. Máme. Cože? Aha. Jo, tak super. Tak tohle si vykraftíme. A vykraftíme si i tohle. A tohle, co je? Foundation. Já to možná vím, co to dělá. Tady. Chápu, já už to chápu to dobře? Chápu to hodně dobře, super. Takže to chápu a teďka ještě... Jo, tady jsem. A jako co to je tohle? To si tam bylo jakoby napsaný, že... Počkej, se tam, asi já nevím, tak třeba semka. Tak. Ne, má věci. Nic. A tady by se měli dát ty brambory. Je to se s ním? Mňam, nebo teda ještě jsem se to nestěh, ale to se sníst a teď ho bude velký pokr. No tak to moc se já nepřidalo, no. Protože to je ryba uvařená ještě u toho. Dává mi to podobně, jako když byla neuvařená. Ale si představte, tohle já už jim normální jídlo, co jí normální lidi. Nebo teda, kteří mají Já už jsem se lekl, že tady nějaký obr. Já myslím, že to je nějaký stín, to je ten blbý žralok, kde jsem mám teďka spadl, že jo. Ne, pojď sem. Tak. A to si vezmem. A jo, to se napijem. Tak. Hele, já jsem to už udělal, to je. Já chápu, protože ono to... Teďka tady mám 2 místa. Tak, super. A tady ty ručičky by se daly... počkat. To jsou palm seed. Nesně. A já potřebuji... ne! Pojď sem. Ty hajzle. Pojď sem. No, to je dobrý. Dá se to opravit? Dá se opravit, ne? Co by... ne, pojďte sem, vás chci. Ne, pojďte. Pojďte sem, věci. Ne, jenom no tak nic. Ale jenom další. Aha, ok. Potřebuju... Co potřebuju vlastně? Já jsem zapomněl. Jo, sudy, protože já potřebuju bramboru a bramboru v moři asi moc nenajdu. Moc jich teda asi nenajdu, no, takže potřebuju sud. V tomto asi bude, nebo já nevím, kde jinde to sehnat, takže asi v sudu. A absolutně nevím, kde jako to. A zase, super, vypijem, i když jsme asi měli plno, já teďka nevím. Jo, a takhle teda semka. Teďka bych jsem rybařil a čekal bych na ten sud. Jo, rybařil bych a čekal bych na ten sud. To je dobrá varianta asi. Pojďte, další ať se chytrám. A tady já chci taky chytnout nějaký ty věci. A super. A bych je
já bych je tady mohl jako postavit víc, tady těch. Aby to sebrali to ostatní, jako třeba tady to. Jo, tady třeba sebere, ale ty ostatní ne. Ale je to hodně dobrý, jo? Mně se to hodně líbí. A tahle hra mě zatím baví, já ani už nevím, jak dlouho to sakra hraju. Už to hraju určitě zase nějakou celou hodinu. Kolik trvá tohle, jo? Já nevím, máte, nebo není, ale myslím, že netrvá zase tak dlouho, takže prám semka vařit. Tamhle vidím to už jsem tady se rychle něco, tak ne. Co? Umím dobře házet, ne? Pojďte sem, všechny věci. A jo, super, byla to ta brambora, takže super. Ale k Vánocu se nedostal žádnou bramboru, tak dostanu aspoň tady. Vždycky, když bylo to, když na Vánoce, tak strašně moc chci prostě dostat bramboru. Já nevím proč, ale mám z toho vždycky dobrý pocit, když dostanu bramboru. Já nevím proč, ale chci prostě vždycky. A tady mám, dobrý. Tady můžu zasadit, takže doufám, že jo. Jo, super. Krása. Pěkně jsem věcičky. Moje. A teďka se ani nedívejte, kolik budu mít těch plan. 10 stack a nic. Okay. No nic. Vezmu si tady toto a to si 3, ok, super. Počkat, já bych se jako vykraftil fakt víc, děkuji. A potřebuji lana, to asi není moc velký problém. Já se tam rovnou položilo, aby mi to vždycky sebral. Tady tohle! Já jsem pak měl vykraftit ten lana. A tam to jede. Pojď. Tak. Tady to by se chytl sem, že tady to ne. Tady jsou dvě. Tady jsou další. Tady jde vidět z dálky, jako co. To si beru. A super. A další teda. Co? Cože, jo, počkat, to vlastně. To musím vykraftit jako první. Tak, craft, a také jenom jednou. Ne, pojďte sem. Vás chci. No, nepotřebuji vás teď. No to se zhlasilo, já jsem fakt nesebral ani jedno. Pojď! No tak aspoň jedno. A třeba ještě plus. Já mám docela velký hlad. Slyším, jak mi bručí v břiše. Chtěl by mluvit, nebo co? Ham nom. Ne, pojďte sem! No, pojďte sem. Počkat. Musíte takticky. Pojď. Sebere to. Tak a krása. Hele, pojď se. Na to jsem nebyl hodně daleko. A nevadí, sebral jsem to. Tak. Teďka si udělám další. Jedno. A udělám si další toto. Tak a dám to semka, přesně, aby to chytilo tady ty věci. Super to. Jak empty? Žádný empty, že to je dřevo. Je se zlepí? Můžu sebrat takhle aspoň? Ne? To se jsem udělal vysrandu. Hej, to jsem jako tady buglo. Já to nechci, to dřevo. Mně se to nelíbí. Jo, dobrý. To mi dá hodně dřev. Náštěv. Ale to fakt nejde vidět, hele. Ono to fakt nejde vidět. A tam určitě taky budou nějaký. Sadím se. Aha, já mám další, já jsem se všiml. Počkat. Yes.
Jo, dobrý. A počkej, já jsem to postavil úplně nějaký. Sakra. OK, tak nevadí, doufám. Jak M, je dobrý. Pojďte. Moje věci. Tak teďka máme docela dost věcí, za což jsem hodně rád. Takže, tolik dřev. No to se ze mě děláte srandu. Sud se nám chytil. Super. A jak empty? Já mimochodem, tahle ta hra je úplně zdarma, takže si ji můžete sáhnout. A nejenom, že je zdarma, ale ještě se jakože to vyvíjí, takže ještě ji nemají samozřejmě dodělanou. Já hraju verzi, sakra nevidím přes té FPS 1.04 myslím. Jestli si pamatuju dobře, stál jsem to na ulož to, dole v popisku, jestli nezapomenu, tak vám tam dám to, odkaz na právě to, tam prostě, kde jsem to stáhl, ten raft, přímo ten raft, prostě na ulož to je to, a doufám, že se užijete hraní, ne. Já se ho užívám. Pojď. Mohl jsem i tohle. Jo, to se vlastně to, že. A tady to ne. Teď jsem. Já chci všechno. No tak ne, neumím házet. Super. Já bych. Aha, já jsem nevěděl, že to je to. Jo, aha, já mám žízeň! Já jsem si nevšiml. Já jsem si vůbec nevšiml, že mám žízeň. Hele, dámy a pánové, jak jsem řekl, že teďka nepotřebuju tu čestku, no tak teďka ji potřebovat budu. A co to tady sakra, jo, on to vlastně sežral, že? Počkej, a mě to chce uvěznit. Dobrý. No to ne, tohle, kámo. Hele, to ne. Hej, jo, aha, já nemám. Zabr to. Hej. Jo, super. Hele, tak, ale chtěl udělat tak, že bych to tady dostavil. Počkat. To se sebou. Tak. Aha, ne. Počkat, dohodím to tam. Prosím. Nebuď tak. OK, tak nic. Yes? 4. Pojď další. Zasaď to tam. Zasaď to tam. Yes. Hej, pojď. Ham. A tu čestku už fakt potřebuju. Takže bych asi se měl jako docela pospíšit. A já si tady uvařím bramboru. No a dámy a pánové, ne, jackpot, pojďte sem. Krása. Hele, dámy a pánové, já bych to viděl tak, že bych to dneska už ukončil, protože už natáčím se docela dlouho. Takže jako fakt zvládli jsme docela věcí, takže já doufám, že se vám to video líbilo. Ještě tady dostavím toto. Tečka. Bože, co? Ne, moje. Ne. Dobrý. Co se jako.
O! O! No proto. Krása a jo, ještě, než tohle ukončím. Voda. Já jsem se nedal. To se dá vypít, aha. OK. OK. No nic, předtím, než to ukončím, tak ještě dělám jednu věc a to je, že jsem ji zapomněl, jo, už vím, že si tady postavím, čec. Tak a postavím si hora, dám si do inventáře rovnou 3 a dám si takhle. Takhle, třeba takhle. Tak a teďka stále dá různé věci a blablabla. To si uděláme v příští díle, takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Mě to docela bavilo, takže pokud chcete další díl, samozřejmě nezapomeňte dát like. A teďka už se s váma... Pojďte. Jo, krása. Ještě ty 2 sudy. Tak to nesmím ukončit. To musím sebrat. No tak teďka. To kolik věcí jsem sebral. Ne, to je takový hajzl. Pojď sem, ty. Ne, počkej, já tě chci zabít, pojď sem. Ne, to ne. Proč já? Ach jo. Ne, co mi chybí? Lano. Sakra. Jo, počkat. Hej, dáme pánové, nechtěla jsem říct náhodou, že už to ukončím. Sakra. Tak. Dáme pánové, já už to dneska ukončím. Můžeme se vidět u dalšího videa. A samozřejmě pokud teda chcete další díl z této hry, která mě hodně baví, takže já bych určitě chtěl další díl. Takže jestli teda budete chtít další díl, tak nezapomeňte dát like, napište nějaký komentář k tomuto videu a doufám, že bude pěkný. A já už se rozloučím, uvidíme se u dalšího videa a no se budeme tady ještě věci. Cože? No nic, já se s vámi už loučím, uvidíme se u dalšího videa a já vím, že pořád to zdržuju, ale ty jsou tak super věci, to nemůže přestat. No tam je OK, já už to ukončím. Takže já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa a ahoj.